OK. Tak dobrý večer. Díky, že jste si udělali čas a přišli jste se podívat na další díl našeho putování z města do města, tentokrát do Benátek. Tenhle cyklus uzavřeme v zásadě posledním putováním 9. září a půjde o Paříž. 9. září bude probíhat něco podobného jako dneska, akorát ještě k tomu potom budou další různý jiné věci. Nejdřív strašně jednoduchá otázka, jenom na mě mávněte rukou, kdo jste nikdy nebyli v Benátkách? Jedna čtvrtina, jedna pětina, tak to zase není tolik. Tak. Moje jméno je Adam Gebrián, já se vás tím pokusím dneska provést. Vybrali jsme 10 věcí, o kterých já budu mluvit trošku podrobněji, ale jak se znám, tak potom nakonec já ještě budu chvíli si tak jako projíždět Benátky jenom tak jako ze svého vlastního zájmu, protože se mi nestává tak často, abych si je mohl prohlídnout na takhle velké ploše při pohledu zhora. Tak když už vás to jako nebude bavit, tak běžte domů a kdyby vás to náhodou bavilo, tak to sledujte a případně do toho třeba nějak skočte nebo se na něco ptejte. V zásadě já si fakt budu prohlížet věci, které mě zajímají. Jo. Kdo z vás ještě zase na mě mávněte, jste tady byli na Japonsku, na Tokiu? Jo, dobrý, děkuju. Tak tady je drobný rozdíl, v Benátkách jsem byl, tak dneska jsem si spočítal, že 22krát, tak s tím si nějak poradíme. Ale Tokio bylo hrozný. Tak jdem na to, jo? OK. Jo, ještě jedno doporučení na začátek. Máme tady 4 knížky, které se týkají Benátek. Já vám je zase pošlu dvě tímhle směrem, pak je prosím vraťte zpátky na ten stolek. Já jsem si dneska prohlídnul jednu, která jako vypadá graficky dost nezajímavě, ale vlastně zajímavá docela je. Jsou to takový jako krátký texty zajímavých lidí o jednotlivých stavbách Benátkách. Ale já vám hrozně chci doporučit tuhle tu knížku. To je knížka, kterou já znám 6 let, protože vyšla v roce 2014 a před každou cestou do Benátek si ji většinou někde půjčím, že ji nemám doma a tak jako den, dva si ji čtu. A my ji tady máme v čítárně, to znamená, teď na ní můžete nakouknout, tady podívat se, jak se jmenuje, případně si vyfotit prostě její přebal a kdyby vás zajímalo, jak si ji můžete koupit, ale kdyby ne, tak kdykoliv se můžete do kempu přijít a můžete si ji tady číst. A já myslím, že to je fantastická knížka, proto vám ji takhle doporučuji. Jmenuje se Elements of Venice, je to knížka, která vznikla k Benátskému bienále v roce 2014. A tehdy pod taktovkou Réma Kolháse probíhalo Benátský architektonický bienále, strašně zajímavý. A on tehdy se rozhodl udělat takový, dá se říct, jako atlas důležitých prvků v architektuře. Ty prvky se jmenují fasáda, schodiště, chodba, podlaha, rampa, strop, střecha, dveře, krb, okno, balkon, zeď. A vlastně každému tomu prvku byl věnován prostor jako a jeho vývoj v historii architektury. A tým Julie Foscari v souvislosti s touhletou výstavou dali dohromady tuhletu knížku, kde přesně tyhle ty elementy takhle rozebrali v Benátkách. To znamená, je tam jedna kapitola, která se jmenuje Rampa a ukazuje vám to všechny rampy v Benátkách. Pak je tam kapitola, která se jmenuje Okno a rozebírá vám to, jaký jsou různý okna v Benátkách. A vlastně je to jiný pohled na město, není to pohled prostě na konkrétní stavby, není to pohled prostě jako nějakého turistického průvodce, ale je zaměřený na jednotlivé elementy. A mě to přišlo fascinující. Já vám o tom ukážu jeden příklad, kdy prostě skrz strop jsem objevil stavbu, kterou jsem neznal a vlastně na kterou jsem se šel podívat a dneska vám ji třeba taky doporučím. Takže tu posílám tady, tady posílám další, tady posílám dvě a pak je tam prosím dejte teda zpátky. Tak. Tak, v zásadě budeme přepínat mezi nějakýma 3 různýma zobrazeníma a vy, co už jste tady byli, tak to znáte a vy, co jste tady nebyli, tak vám se omlouvám za jednu věc. Já budu konstantně zoomovat tam zpátky, otáčet, pohybovat a jestli vám to náhodou nebude dělat dobře, tak se nedá nic dělat. Jo? A prostě ten rytmus se nezmění, takže případně třeba si zavřete oči nebo se dívejte jiným směrem nebo něco takového. A my vždycky ten způsob té prohlídky toho města děláme stejně, to znamená, jako představte si, že jedete do Benátek na 3 dny
A teď my vám tady ukážeme věci, které si myslíme, že z našeho úhlu pohledu stojí za pozornost, ale měly by tak trošku pokrýt jako vlastně opravdu tohleto vaše období, že přijíždíte a někde se ubytujete a odjíždíte. Tak dobrá, tak se dá přijet různými způsoby. Takový jeden z nejkomfortnějších, co já jsem zažil, je, že přiletíte letadlem na San Marco, prostě tady takhle na letiště. A tady na konci projdete odbavovací halou a tady nasednete do člunu a ten člun vás zaveze do centra Benátek. A ku podivu to není jako žádná super exkluzivní záležitost, když se vás tam sejde prostě 10-15 a nemusíte být nějak zvlášť organizovaný, jenom tam vlastně přijdete ke kraji a počkáte, až je vás trošku víc, tak nakonec se to rozpočítá a zjistíte, že ta cena je v podstatě stejná, jako kdybyste si koupili lístek na Vaporetto. A jediná ta výjimka je, že ten člun je vlastně relativně malej a případně, když třeba budete bydlet na Judece, tak se s váma třeba proplete vlastně některýma kanálama. Já jsem tohle absolvoval asi 10krát a je to naprosto fantastický zážitek. Takže nejčastěji je, že někdo letí levným letadlem daleko do vnitrozemí a pak jede autobusem a potom jede autobusem po mostě. Mám kamaráda, který do všech měst chodí pěšky, takže i v Benátkách šel pěšky po mostě, je to 4,5 kilometru. Není to žádný velký zážitek, jako opravdu, ale jako je to taky jedna z možností. A my jsme vybrali možnost, že přijedete do Benátek vlakem, a což mimochodem je taky jako docela dobrá možnost, kdy opravdu můžete z Prahy jet vlakem do Benátek. A já na tom miluju několik věcí. A vlastně přemýšlím, že jsem v Benátkách poprvé, když mi bylo 11 let a přijel jsem tam vlakem a vlastně mě fascinovalo, že to je konečná stanice. Jo? To, na tom není nic moc překvapivého, že jo? Říká se tomu stacione termíny a je to vlastně jako běžný způsob příjezdu vlaku do města, že přijede na hlavní nádraží, který je koncový. V Praze to tak u podivu není, koncový je Masaryčka a hlavní nádraží ne. A tady ano, to znamená, že můžete být klidný, nikam dál už to s váma nepojede, tady se to prostě zastaví. A vy, když z toho vlaku vystoupíte, tak vlastně zase taky projdete takovou odbavovací halou, která je dneska plná různých obchodů. A když ji projdete, se naskytne tohle. A já si myslím, že to je vlastně jako jeden z nejkrásnějších vstupů do města, co existuje. A to vlakové nádraží Santa Lucia bylo vymyšlené ve 20. letech, pak propracovávané ve 30. letech, pak to zastavila druhá světová válka a dokončený bylo tuším až v roce 1952. Ale je to vlastně taková jako racionální, jednoduchá architektura. A podívejte se vlastně na ten rámec. Jo, bavíme se vlastně o takovýhle markíze, konzole na obrovskou šířku bez jediného sloupu, který jsou zastrčený takhle dovnitř. A najednou vám se orámuje vlastně ten pohled na to město, a najednou na to město bez aut, že jo, prostě, kdy jste naproti kanálu. A vlastně jste u relativně velkého otevřeného prostoru, což potom, až budeme přepínat do různých jiných zobrazení, že jo, tak zjistíme, že v Benátkách není úplně běžný. A jako za mě je to takový jako jak kdyby prostě teleport, jo? Že najednou jste jako vystoupili z toho úzkého malého vlaku třeba z kupé nebo z něčeho takového a teď se to takhle před váma celý otevře a až se vám tohleto někdy v budoucnu stane, tak doporučuji si na chvíli sednout na ty schody vlastně a sedět a jenom se dívat jako na to, co se děje naproti a jak po kanálu jezdí lodě a pohybují se lidi. A vlastně jako nespěchat na chvíli se zastavit. Jo? Je to prostě takové místo, opravdu, kdy to město můžete poprvé naplno vnímat a já myslím, že to je hrozně krásný vstup. Když si představíte, když vystoupíte z vlaku v Praze, vlastně co vás čeká, jako prostě ten zážitek, ten první, jako při tom výstupu. Já mám hrozně rád takový krédo, který jsem slyšel před několika lety poprvé v životě a od té doby si na něj často vzpomínám a to krédo zní, že první dojem se dá udělat jenom jednou. Jo? Že po druhý už fakt ne, to už prostě není ten první dojem. Takže tady procházíme dveřma vlastně na ten otevřený prostor. Tohle je fotografie, kterou jsem posídil několik let později při nějakých návštěvách, kdy jsem takhle projížděl a právě jsem viděl demonstrace v tomhletom prostoru. Ale pro mě je strašně důležitá tahleta fotka. A to jsou moji studenti ze Severní Karolíny, kdy jsme byli společně na exkurzi v Benátkách. A vlastně já jsem si tady fotil dvě věci.
Já nevím, jestli to dokážu nějak strašně jednoduše vysvětlit, ale mě vždycky baví téma, který zní každý je stejný a všichni jsou jiní. Takže to platí podle mě pro ty domy i pro ty lidi, kteří tam sedí. Takže vlastně jako když trochu přimhouříte oči a oddálíte pozornost, tak vlastně všichni mají nějaký společný znaky. Jo? Mají dvě oči, hlavu, dvě ruce a prostě vypadají jako hodně podobně. Ale opravdu každý je jiný. A to stejné je to s těma domama. Mají nějakou DNA, něco, co je drží pohromadě, něco, co je spojuje, něco, co je dělá benáckýma, něco, co prostě z nich dělá jednu rodinu, ale ani jeden není stejný. Všichni mají nějakou vlastně drobnou odlišnost. Na některých místech se to děje, ale ne na moc, takže tady to můžete vlastně zažít, akorát na to potřebujete chvíli času. Takže takhle to náměstí běžně nevypadá, tak pokud nebude probíhat stávka, tak opravdu doporučuji si na ty schody sednout a chvíli počkat. Tak, tak to je první stavba. A druhou, kterou jsme si pro vás vybrali, je o kousíček vedle. Je to tahleta. Znamená, když náhodou přijedete vlakem a vydáte se potom pěšky po Strada Nova vlastně do centra, tak to neuvidíte. Ale pokud byste náhodou přijeli jinak, třeba autobusem nebo taxíkem na Piazzale Roma, nebo dokonce byste se za peníze, které jsou dražší než ubytování, rozhodli zaparkovat svoje auto tady v garážích, tak tu možnost máte. A potom vlastně vás čeká možnost vydat se pěšky přes tenhle ten most, což je původním názvem takzvaný čtvrtý Benátský most, protože se jedná pouze o čtvrtý most přes kanál Grande. Jeden je tady a jeden je Rialto a jeden je u Akademie, takže jich opravdu není zase tolik. 1, 2, 3 a tenhle čtvrtý. A je to vlastně věc, která opravdu do dneška budí spoustu kontroverzí. Pojďme si krátce říct možná proč. Je to most pro pěší, jak vidíte. Je to most, jehož autorem je legendární španělský architekt Santiago Calatrava. Takhle vypadá ze spodu. Je to ocelový most. V podstatě má takovou jako ocelovou kostru, příhradovou konstrukci. A nahoře, to jste možná už viděli tady, já to ještě trošku takhle přiblížím, nahoře je v zásadě skleněný. A dá se říct, že tady má kamenný schody na začátku a postupně, počkejte, jenom sepnu do jiného zobrazení a podíváme se na to líp. Jo? Pardon. Tak tady na začátku má kamenný schody úplně na začátku, potom po stranách se promění ve skleněný, ale jsou to schody. To není zas tak nic překvapivého, na benátských mostech většinou schody jsou, protože musí nabrat nějakou výšku, aby pod nima mohli podjet lodě. Přesto tenhle ten most vzbudil obrovskou míru kritiky, když byl dokončený, protože v tom roce 2008, kdy se otevřel, tak hnedka první reakce byla dobře, ale jako co lidi s tělesným handicapem, jako přece jenom jsme v 21. století, to už byste možná nějak zvládnout, vyřešit mohli. A následně přibyl takový výtah, taková kabina, která jezdila po boku od roku 2013, tuším, že od loňského roku je znovu zavřená. A docela spoustu mediálních zpráv, když si dáte Most Constitucione a Santiago Calatrava a dáte to do nějakých zpráv, tak na vás vypadnou podle mě jako rok starý zprávy, které se týkají pokuty ve výši 78 tisíc euro, která byla uložena Santiago Calatravovi za to, že při designu mostu zanedbal některé zcela evidentní věci. A jedna z nich je, že pravděpodobně po tom mostě bude chodit spousta turistů a pravděpodobně budou mít kufry. Protože jsou blízko vlakového nádraží. Takže ve smlouvě bylo napsáno, že první schody se pravděpodobně budou měnit po 20 letech, prvních 8 se vyměnilo po 4 letech, takže to šlo trošku rychleji. A vlastně mu přitížila jeho reputace a to, že v životě už asi 30 nebo 40 mostů navrhl, protože ten italský soud řekl,
No právě vy byste měl vědět, jako jakým způsobem to bude používaný a tady je ta kabina, pardon. A co se s tím mostem nejspíš bude dít? A vy jste nepochybně zanedbal, jako nejenom, že to stálo víc, než mělo, na to už jsme nějak zvyklí, ale vy jste zanedbal to, jakým způsobem ten most bude provozován a kolik bude stát jeho údržba, jak často se bude měnit. A nemluvě na to, že ty skleněné věci, přestože jsou trošku jako potištěný a perforovaný, tak kloužou. A celkem asi 6 000 lidí podalo stížnost na Benátky za to, že nezajistili dostatečnou protiskluznost. A město jim opravdu vyplatilo nějaký nižší tisíce euro v odškodných. Takže tohleto všechno se Kalatrávovi sečetlo a před tím rokem byl teda podle mě zatím nepravomocně odsouzen k zaplacení 78 000 euro za nekvalitní návrh. Tak tolik ke vstupu současné architektury do Benátek v tomhletom místě. Jinak jako je to teda dost elegantní most a má 90 metrů na délku, tady na koncích asi 4,5 metru na šířku, uprostřed se rozšiřuje až na 9,5 metru, to znamená v tom je srovnatelný s Karlovým mostem a vlastně byl zamýšlený určitě tak, že v tom nejširším místě máte možnost se nahoře postavit a opravdu pozorovat jako vlastně dění na kanále, ale díky té jeho frekvenci a vlastně nebo tomu množství lidí, kteří ho používají a jdou přes něj a častokrát spěchají, protože jdou prostě z autobusu na vlak, tak to žádný extra velký zážitek není. Ale až budete příště, tak se schválně podívejte. Podíváme se na fotografie, no, v pár fotografií, tady to vidíte trošku líp. A velmi hezký detaily vlastně ukončení z kamene na obou stranách, i to, jak ten most vypadá ze spodu. Tady vidíte tu jeho částečnou průsvitnost, ale vážný téma. Tak, skočíme někam úplně jinam, to znamená, teď jsme byli dvakrát velmi blízko sebe a když se do Benátek podíváte, tak vysoce pravděpodobně si koupíte lístek na Vaporetto, na místní hromadnou dopravu, tak abyste mohli jezdit po kanálech. A znám jenom pár lidí, kteří se rozhodnou, že to nepotřebují a budou chodit pěšky. A ti, kdo se tak rozhodnou, mají jednu smůlu, nepodívají se na ostrov Giudecca, protože tam opravdu žádný most nevede a tam ten lístek na Vaporetto potřebujete. A ostrov Giudecca, což je tahleta sestava, a je v podstatě jedno z mých asi vůbec nejoblíbenějších míst v Benátkách a při většině návštěv jsem na něm bydlel. A dá se říct, že to je takový jako lehce odstrčený místo, který obsahuje sérii fantastických staveb. Nevím, případně tady Redentore od Palladia. A já mám tady strašně oblíbenou restauraci a to ne proto, že by ta restaurace byla skvělá, ale proto, že vy vstoupíte tady a projdete celýma těma dle dokama, kde tady probíhají opravy lodí, gondol a tady jsou vzadu přístavy a vy třeba v noci, když tam jdete, tak jdete po tmě mezi jednotlivýma jezábama a člunama. Je to prostě jako krásný zážitek a pak se ocitnete tady na terase a jste vlastně jak kdyby na konci světa, protože se díváte už na lagunu dolů. Ale důvod, proč vlastně my jsme vám vybrali a tuhletu lokalitu, je tohleto místo, takzvaná bývalá fabrika Junghans a jedná se v podstatě o takový brownfield, který byl od konce 90. let do současnosti jako přeměněn především na bytové stavby. A zase já to jenom přepnu do jiného zobrazení, ať se na to podíváme trošku líp. A hlavním architektem a celého toho komplexu byl Chino Tsuki, který tam jako udělal ten celkový masterplán a zrealizoval i celou sérii jednotlivých staveb, jako je například tahleta, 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 ale pro mě je strašně důležitá tahle. A pokusím se vám vysvětlit, proč. Když se na ní takhle trošku podíváme, my se na ní nejdřív z nadhledu teda. Tak. Na chvíli přepnu sem a podíváme se na ní. Tady jenom tohle série těch jednotlivých staveb, to nejsou ty, u kterých jsem se zastavil, ale jenom jak prostě vidíte jako současný architektonický design těchto těch věcí. A pojďme sem. Tak. Je to tenhle ten dům. A
Proč si myslím, že je tak důležitý? Tohle je teda bytová stavba, navržená na konci 90. let, tuším tak 98, dokončená možná 2002-2003. A je to dům, který obsahuje 15 bytů. A co mě na něm přijde naprosto fascinující, to je dům, na který se podíváte, tak je to dům z Benátek. Ten dům v podstatě nemůže stát nikde jinde, nebo pokud bude stát někde jinde, tak bude působit nepatřičně. A sem patří. Tady prostě je součástí tohohle města a přitom je to normální, prostě obyčejná současná architektura, takováhle malá kostka, jo, 1, 2, 3, 4 patra a nic jako zvláštního, jak to, že sem patří. Jak je to možný, že někdo pomocí pár základních elementů, kroků, jednotlivých rozhodnutí dokáže udělat stavbu, která prostě od prvního dne působí, že je prostě odsud. A odpověď si najděte každý sám. Já jako můžu říct jenom tak, co jsem tak vypozoroval, když si to tak prohlížím, že jo? Ale to, když se na to budete dívat minutu, tak to uvidíte taky. Uvidíte stavbu, která má omítku. Tady je obložená kamenem. Má několik typů okenních otvorů. Není jich zase tolik. Jo? Má tady jeden menší, jeden trošku větší a jeden ještě o něco větší, takový jako francouzský okno, že jo, prostě, který se dá otevřít a někde je zakousnutý do lodžie. A dá se říct, že každý to okno má kolem sebe takový jako ostění, že jo, a má ho udělaný mimochodem z kamene, nemá ho udělaný prostě z omítky. Stejně tak jako dole ten základ je udělaný z kamene. A dá se říct taková banální věc, že čím je to okno menší, tím je to ostění větší. Jo? Takže malý okno, velký ostění, střední okno, střední ostění, velký okno, žádný ostění. A nějakým způsobem se vlastně podařilo vytvořit taková rovnováha mezi těma prvkama, že ty malý okna díky tomu velkému ostění nevypadají trapně. Jo, jsou vlastně jako součástí té rodiny, docela dobře si poradějí s tímhletím a docela dobře s tímhletím. A dohromady je to teda fakt obyčejný dům, co má prostě 3 typy oken, tady nahoře má nějaký loďie a je to novostavba. To není žádná rekonstrukce. A ten architekt, který to dělal, tak se tím jako vážně zabýval a říkal, jako jak to udělat, aby to nebyl kýč, jak to udělat, aby to nebylo jako prostě too much, jo? Jako aby, že prostě to přeháníme. Jak to udělat, aby to prostě bylo jakž tak, jo? Tam podobně jako u nás jsou tam nesmírně striktní památkářský pravidla, jo? Který se týkají tady sedlových střech. Ten dům má sedlový střechy, jo? Akorát prostě má tady přetaženou atiku, takže když jsme se na to dívali ze spodu, tak jste ji neviděli, že jo? Jo? Ale to neznamená, že ji nemá, jo? A tady ze zadu uvidíte, je původní komín z té fabriky a takový malý vykousnutý atrium bílý, do kterého můžete vstoupit. Skrz ně vstoupíte na jedno schodiště s výtahem, který obsluhuje ty jednotlivé byty. Je to jako velmi racionální, jednoduchý objekt, ale já ho považuji za úplně obrovský úspěch. A nedávno jsem byl v Mariánských Lázních a díval jsem se, jakým způsobem vznikly novostavby po roce 1990 v Mariánských Lázních. A vlastně jsem se nestačil divit, co to je za přehlídku různých přístupů, ale vlastně ani jeden z nich bych neoznačil za úspěšný a ani jeden z nich bych neoznačil jako vlastně za nějaký rozmyšlený, racionální způsob, jak vstoupit do organismu, který má jako jednoznačný DNA, nějakou historii, nějak se vyvinul, nějak vypadal. A vy prostě nemůžete ty věci jako kopírovat nebo prostě jako opakovat, protože byste byli úplně trapný, protože doba je jiná, řemeslo je jiný, materiály jsou jiný, ale tady to podle mě někdo dokázal. A schválně o tom mluvím takhle dlouho, protože já tolik dobrých příkladů neznám. A to, co mě na tom opravdu fascinuje, je, že mi to připadá, že ta abeceda, pomocí který on to dokázal, je relativně malá, relativně omezená, a přitom je nesmírně úspěšná. Tenhle ten dům od stejného architekta je rekonstrukce. To není novostavba,
a to je vlastně využití bývalého industriálního objektu. Dole má takovou měděnou markízu, nahoře loďie, prosekaný stejný okna, ale už je to trošku jiný případ. Jo. Tak když se tady vydáte, tak se opravdu můžete podívat, jak ty jednotlivý domy bytový vlastně vstupují do tohohle území, jak tady vzniklo nový náměstí a s výhledem na lagunu. To byl ten záběr, možná vám ho tam radši dám takhle. Já mám tady rád to navázání, tady ty čáry. Na tuhle tu, to není úplná náhoda. Jo, jako prostě, takže jako myslím, že někdo se nad tím tady docela zamýšlel. Tak, a jasně, dobrá, tak si většinou jezdí z jiného důvodu, než se dívat na bytové stavby na Judece, ale kdyby náhodou jste ten, tu možnost měli a tu chuť měli, tak to udělejte, doporučuji. Naopak tohle je asi nejnavštěvovanější nebo jedno z nejnavštěvovanějších vůbec italských muzeí se, dá se říct, moderním uměním nebo s uměním 20. století. A je to Muzeum Peggy Guggenheim a je to na kanálu Grande a je to naprosto fascinující stavba. A začněme z jednoduchého důvodu. To je přízemí velkého paláce, který nikdo nikdy nedokončil, protože mu došly peníze. A tak jenom prostě pro představu, tady měl být dům, který měl mít asi 6 dalších pater, a to se nestalo. A výsledkem je, že tam stojí takováhle jednopodlažní stavba, a která vlastně vytváří naprostou výjimku na celém kanálu Grande. Mrknem na to. Takže tady se díváme na takovouhle frontu, jo? Bavíme se o tomhletom. Takže to je ten dům, co mu chybí fakt těch několik dalších pater. A tím, že mu chybí několik dalších pater, je prostě skvělý. A to tak někdy bývá, že ty nejmenší věci jsou třeba nejdůležitější. A díky tomu má fantastickou střešní terasu, na který se Peggy Guggenheim častokrát opalovala. Naproti je radnice a jeden z prefektů vždycky říkal, když vidím Peggy Guggenheim na střeše, vím, že se blíží jaro. A ona byla jako naprosto mimořádná postava. A my nemáme čas vlastně jako tady rozebírat její životopis, ale prosím, udělejte. A zapněte si jakýkoliv webový stránky a přečtěte si něco o jejím životě. A ona, její táta zemřel na Titaniku, její strýc je Solomon Guggenheim, to znamená zakladatel Guggenheimova nadace a muzea, který znáte z New Yorku. A ona sbírala umění po 8 let, od roku 1938 do roku 1946 a naprosto neomylně pozbírala fantastické věci, které dneska tvoří základ její sbírky, která je vystavená v tomhletom muzeu a ještě částečně tady. A to muzeum má nádhernou zahradu, opravdu nádhernou, ve který ona je pohřbená, stejně jako 14 těch tibetských psíků, se kterýma jezdila na své vlastní gondole, protože tohleto je přístaviště k tomu jejímu domu. Takže jestli chcete někdy jako navštívit tohleto muzeum nebo party jako ve velkém stylu, tak opravdu přijedete člunem, ideálně gondolou přímo sem. Tady vystoupíte a vstoupíte dovnitř. A já jsem tam zažil několik party a všechny byly prostě skvělý. Když se to časem jako naplní lidma ta zahrada a vy můžete jako procházet vnitřkem a prohlížet si výstavy a zase chodit ven a jíst a pít a občas vykouknout na ten kanál a vlastně dívat se, co se kolem vás děje a se vrátit zpátky, tak to patří prostě mezi jako jedny ze základních zážitků v Benátkách. A v podstatě každá úvodní party benátského bienále se vlastně tady nějakou dobu koná. A když budete chtít, tak se prostě dovnitř dostanete. Je to takhle jednoduchý. A já se jenom nakouknu na pár mých fotografií. Tohle jsou vstupní vrata. Jo, tak už jenom to samo o sobě je skvělý. Tohle je zahrada v plném proudu a tady je jedna taková kontroverzní socha, která vás uvítá, když vstoupíte dovnitř. A všimněte si moje oblíbený téma vizuálního smogu, a jak taková důležitá instituce se prezentuje na venek. Tak prezentuje se tady tímhletím nápisem a tím to končí. Jo? A ničím jiným. A každý ví, kde to je a není problém tu věc navštívit.
Když chcete jít pěšky, tak se projdete, jo? To prostě musíte přes most u akademie a potom tady jako prokličkovat takhle uličkama a opravdu zezadu jako vlastně vstoupit a ten zadní vstup není tak moc nápadný, opravdu jako vlastně docela dobře skrytej, takže daleko lepší je opravdu přijet sem. A jste tam hned. Tak. Punta della Dogana. To jsme jenom o kousíček vedle. Takže ještě jednou, tady jsme byli Peggy Guggenheim, střešní terasa a zahrada a ten zadní vstup skrz tu bránu, kterou jsem vám ukazoval. A jenom o kousíček vedle je tady je Santa Maria delle Salute, což jako je kostel, kam spousta lidí zamíří. A já bych rád připoutal vaši pozornost k tomuhle trojúhelníkovému objektu, protože to je bývalá celnice a zároveň je to, že jo, místo na špici mezi kanálem Grande a kanálem Giudecca. Tohle je moje oblíbené fotbalové hřiště, kde když si vezmete sebou balón, tak si tam můžete zahrát. A já vám jenom, se smějete, ale já vám jenom ukážu, že když hrajete ten fotbal tam, jo, no to tak neuvidíte úplně přesně, ale zkuste si to představit v souvislosti s tou Santa Maria delle Salute. Jo. Tako, není to špatný pohled, jo, když tady kopete na tuhletu branku a tady zatím je tady tohle. Jo. Tak já mám takové věci hodně rád, takže já odbočka k fotbalu, kdybyste někdy v Benátkách byli a zrovna Benátky, které hrají druhou ligu, hráli fotbal, tak si sem můžete zajít a je to taky skvělý zážitek. No, to je prostě jako zažít takovéhle věci ve městech a jsou vždycky jako dobrý způsoby, jak poznat místní obyvatele a jejich chování a tak dále. Tak, zpátky k Santa Maria delle Salute a hlavně k Punta Dogana. A ještě udělám odbočku trošku. Tohle to je Palazzo Grassi, což je starý krásný palác a tady vidíte, že má takovýhle nový výrazný světlík. A to je palác, který před mnoha lety, nebo mnoha, no, 15 lety zhruba, zakoupil francouzský miliardář François Pinault. A to bylo tak, že François Pinault má úžasnou uměleckou sbírku a tu chtěl vystavit v Paříži na ostrově Seguin na Séně, kde zorganizoval velkou mezinárodní soutěž na vytvoření velkého muzea v bývalých průmyslových halách na okraji Paříže. A v té soutěži zvítězil japonský architekt Tada Wando. A François Pinault se to snažil několik let zrealizovat a nepodařilo se mu to. A z různých byrokratických důvodů se nedokázal dohodnout na podobě toho výsledku, až se naštval a řekl, víte co, tak sorry, beru svoji sbírku, odjíždím do Benátek a tam si to udělám. A takže začal tady a Tadao Ando pro něho zrekonstruoval tenhle ten objekt. A já jsem v něm viděl asi nejzajímavější výstavu, co jsem v životě kdy viděl, výstavu Damiena Hirsta před pár lety. A fantastická věc. A tady on docela citlivě zrekonstruoval tenhle ten objekt a zezadu k němu přistavil takovýhle objekt. Ten už až tak citlivě jako nevypadá. Akorát, že vy ho v podstatě nemáte šanci vidět, protože on je skoro všude za zdí a vlastně já až tady si ho poprvé prohlížím jako takhle z nadhledu a je to takový malý jako divadlo pro, dá se říct, spíš takový jako malý kongresy, přednášky, setkání, takový jako radikální železobetonová stavba s takovýma plovoucíma zdma, který to nesou. A když se tam ocitnete dole v uličce, tak můžete nakouknout dovnitř a můžete si udělat představu o tom interiéru, ale takhle jako zvenku to v podstatě opravdu nikdy neuvidíte. A to byl začátek jejich spolupráce v Benátkách, kdy tady si to takzvaně jako vyzkoušeli a potom pro stejného klienta a jeho stejnou sbírku následně teda zrekonstruovali tuhletu věc. A to teda patří pod stejnou instituci a probíhají tam výstavy současného umění, ale to je fascinující zážitek, protože se jedná opravdu o 300 let starou stavbu a s takovýma dle obloukama a s dřevěným trámovým krovem a s nádhernou věží na konci. A nahoře je socha podpíraná atlasem a nad tím korouhev štěstí, která se opravdu otáčí ve větru.
To znamená vlastně taková první informace pro námořníky plující do Benátek, jako vlastně na přivítání. A vy můžete poměrně často se na tu věž dostat a vlastně tady z těchto jednotlivých teras jako se dívat ven. Jo. Jenom zkusím přepnout, jestli tam budu mít pár záběrů. Jo, tady jsme ještě byli u Peggy Guggenheim, takže tady je její hrob a tady je sestava psů, včetně Syra Herberta, což byl umělecký kritik, který pomáhal dát dohromady sbírku. Takže jako myslím, že měla i dost svérazný smysl pro humor. A vlastně, že Selída, myslím, zemřela stejně jako Peggy, ale nejsou jejich jednotlivý letopočty. Ale tady můžeme, tady se díváme směrem ven ke kanálu, vlastně, když byste přijeli vlastně lodí. A prostě fantastická sbírka, včetně obrazů od jejího druhého manžela Maxa Ernsta a Jacksona Pollocka, který mu v podstatě pomohla v jeho kariéře naprosto zásadním způsobem. A je to kombinace jako skvělých evropských věcí a amerických věcí pohromadě v jednom relativně malém muzeu, ale skutečně nádherným. Tohle je záběr z toho Palazzo Grassi a konkrétně z výstavy Damiena Hirsta. A vlastně z okolí Palazzo Grassi a tady se díváme do Punta Dogana, tady se vlastně díváme na ty masivní cihlový zdi. A Taddeo Wando je jako naprosto pozoruhodný architekt, jestli jste o něm nikdy neslyšeli, tak je to japonský architekt, držitel Pritzkerovy ceny a jeden z těch, dá se říct, mnoha důležitých architektů bez architektonického titulu. A se v podstatě dá říct, že pokud chcete být opravdu skvělí architekti, tak tu architekturu nesmíte studovat. Jo. Já to jako trošku přeháním, ale ono, když pak si projedete ten seznam těch lidí, co tu architekturu nikdy nevystudovali, jako je Ritec Hodinek Le Corbusier nebo Tessas Frank Lloyd Wright, tak vlastně jako zjistíte, že ta sestava, nebo Carlos Carpa, o kterém ještě bude řeč, tak zjistíte, že ta sestava jako těch lidí, který, Mies van der Rohe, který prostě přišli do toho oboru jako naprosto nezatížení tím vzděláním, tak jako dokázali úplně jiný věci. Jo. Takže myslím, že otázka se nabízí vy z vás, co studujete architekturu, co byste mohli dělat jinýho, vlastně stejně kreativním způsobem, jako ty lidi, kteří do té architektury vstoupili odjinud. A tak jenom, ať máte představu, původní povolání Taddeo Wanda je boxer. A myslím si, že mimochodem na těch stavbách je to vidět. A tady je to kombinace starých očištěných věcí a do toho vložených nových, perfektních, precizních, rastrových, železobetonových, hladkých. A vlastně ten kontrast mezi tím starým a novým je nádherný. A jenom před pár lety v rámci Benátského bienále tomuhle domu byla věnována prostě samostatná výstava celému toho jeho procesu transformace. A i když budete prozkoumávat web a dáte si tam Punta della Dogana, tak uvidíte spoustu skvělých videí z toho, jak ten dům se postupně rekonstruoval a proměňoval. Ale mně přišla fascinující jedna věc. Taddeo Wando si strašně přál, aby tady u vstupu vznikly takový dvě malé železobetonové věže, takový dvě dvojčata se dá říct, jako, nebo prostě jako vypadalo to trošku jak newyorský dvojčata, ale opravdu jako malinkatý, jo, jestli měli na výšku 10 metrů nebo něco takového, víc určitě ne, nebo možná 15. A ten důvod, proč on o to stál, říkal, že on jako hrozně chtěl nějakým malým jako gestem, symbolem venku ukázat, že ten dům, který dlouhý roky byl prázdný, tak změnil funkci a je veřejně přístupný a obsahuje nádherný výstavy. A tohle je prostě jakýsi signál, který to ukazuje a každý to bude vědět a může o tom mluvit. A když popluje kolem na kanálu a řekne, co to tamhle je, tak prostě táta odpoví, no tak to víš, tam prostě vevnitř je tohle, můžeš se tam zajít podívat. A nedokázali to. Vlastně jak architekt, tak klient, tak prostě vlastně jako neuvěřitelná síla, schopností, peněz, reputace a nedokázali prosadit přes místní úřady zásah vlastně do toho veřejného prostoru, vlastně toho moderního vstupu, který by v tomhletom místě tohleto ukázal. Takže to po několika letech vzdali a tahle ta informace se tam venku nenachází. A mimochodem, když se ocitnete tady na té věži, na těch terasách, tak zase pohled odsud na Santa Maria del Salute je nádherný. Jo, to, jako, to jsou fakt skvělý momenty, kdy
jako najednou prostě jste uvnitř a opravdu se ocitnete v jiném kontextu a tak. Je to prostě krásný. Tak. Jo, ještě vidíte, tady máme 360, takže Street View jsme měli, že jo? To máme tady. Tak to máme z lodě, když plujete kolem. Tady nakoukneme dovnitř, jo. Takže zase vidíte ty stopy těch původních konstrukcí a původní krovy a do toho úplně nová vyleštěná betonová podlaha, jak z mramoru, ale prostě opravdu z betonu. A tohle třeba, jako Tadeo Ando pracuje s betonem celý život a jako beton je, myslím, obecně dost neoblíbený materiál a jako po celém světě a častokrát se mu vytýká taková nějaká jako drsnost, brutalita, rozpadání, měnění barvy, že jo, prostě když potom stéká voda a tak dál. Já když jsem právě poprvé viděl jeho stavby a ten beton si jako hladíte rukou, co já nevím, ve Vitře, ve Weil am Rhein, a zjistíte, jak ta věc je jako úplně jako hladká, sametová, precizní, dokonalá, tak mám pocit, že těžko jako budete hledat někoho, kdo by řekl, že to je fakt odporný, jo? Nebo prostě jako něco, jako, že to je fakt hnusný a to se prostě nemělo stát. Jo? Takže beton a beton je rozdíl. Jo? A tady jsme v tomhletom strašně důležitým prostoru. Ten poznáváte, že jo? To je jediná piazza v Benátkách, takže Piazza San Marco. A všechno ostatní má nějaký jiný názvy. A jenom si odzoomujme, takže vidíme hodně hustou strukturu, že jo, plnou domů. Vždycky, když se objevuje náměstí, tak to není nějaká velká zábava, ale je to většinou tak, že uprostřed náměstí je studna. A celý to funguje tak, že zhora prší, a jak prší, tak to náměstí to nazbírá jako jeden velký obrácený deštník. V jednotlivých místech na náměstích najdete malý otvory, skrz který ta dešťová voda proteče dolů, profiltruje se několika metrama písku a potom to steče doprostřed a odsud to studnou vyčerpáte nahoru a máte pitnou vodu. Jo. Takže to je jediný způsob, jak se v Benátkách získávala historicky pitná voda a je to jediný hlavní důvod, proč existují v Benátkách náměstí. Takže to není jako, že by si někdo řekl, jako to bude prima místo, kde se budeme posedávat na lavičkách a budeme si spolu vyprávět o tom, co jsme zažili, ale je to o tom, jak se sbírat vodu a mít co pít. A když už tam ten prostor máte, tak se tam případně dá konat trh nebo prostě něco podobného. Takže tady máme jiný typ náměstí, na kterým stojí zvonice, která mimochodem v roce 1912 padla a od té doby je to její replika. A je to jedno z nejnádhernějších náměstí, protože je vlastně takhle jako uzevřený, obehnaný stejnou kolonádou, ale zároveň propojený s vodou. Že? Tak se na ten podívejte, jako vlastně, co to je za prostor, vlastně, který tady uniká do nekonečna přes dva lvy. Mimochodem v té jedné knize, kterou jsem vám poslal, uvidíte podle mě jeden z nejchytřejších reklamních triků, co jsem v životě kdy viděl. A je to obrovský nápis Coca-Cola, který na tomhletom náměstí vytvořili holuby, respektive je tam vytvořil ten, kdo jim tam nasypal zrní podle nápisu Coca-Cola. A jako, já myslím, že to je taky jeden z důvodů, proč jsou dneska holuby zakázaný krmit. Ale my vás nevedeme na náměstí, abyste se podívali na orloj a na čtyři bronzový koně nebo na Dožecí palác nebo na knihovnu Sansovínovu, ale kvůli úplně malinkatý nenápadný věci, která se skrývá tady pod číslem 6. A my se na ní za chviličku podíváme. A jenom jedna věc, myslím, že na to nemám žádnou pořádně fotografii, ale až se tam někdy ocitnete, tak si prosím projděte vlastně ty podloubí a podívejte se, jakým způsobem v těch podloubích je řešená vizuální reprezentace jednotlivých prodejních míst, jak vlastně sjednocený jsou jejich markýzy, nápisy, vývěsní štíty a tak dál a tak dál. A jak to má prostě jako jednoznačnou logiku, která prostě není to tak, jakože tam si bude dělat každý, co chce. A úplně naopak, jako jo, tam si nemůžete udělat skoro vůbec nic. Jo. Ale to, k čemu už se blížíme, je tohleto.
A co to je? V zásadě je to obchod. Je to obchod, ve kterém se prodávaly psací stroje Olivetti. A je to obchod, který vznikl v roce 1957-58. Zadání od klienta, od pana Olivettiho, pro Karla Scarpu bylo udělejte mi navštívenku, vizitku na náměstí svatého Marka. No, udělejte pro mě něco, aby kdokoliv, kdo nás navštíví, věděl, kdo jsme, co jsme, co děláme, proč to děláme, jak to děláme. Skočím jenom na fotografie. Takže takhle, jo, zvenku a vevnitř jednotlivý psací stroje. A co mě na tom přijde fascinující je to, že dneska máme rok 2020. Firma Olivetti, pokud se nepletu, neexistuje, protože psací stroje se neukázaly jako úplně artikl života schopnej prostě do 21. století. A oni následně zkoušeli celou řadu jiných produktů, ale jako až ne, až tak úplně úspěšně. Ale tenhle obchod stále existuje, ale už v podstatě nevystavuje psací stroje Olivetti, když tam jsou, ale v zásadě vystavuje sám sebe. Takže se ukázalo, že ten design toho obchodu byl životaschopnější než ty produkty, které v sobě nabízel. A to je docela zajímavé, ne? Protože já se setkávám častokrát s tím, že spousta lidí vždycky říká, jo, interiér, tak to je maximálně tak na 3 roky, jo. Po 3 letech to změníme, prostě protože doba si žádá své a lidi nechtějí vidět pořád to samý, tak už tam dáme něco jiného. A tak znám několik architektů, třeba jmenovitě Jirku Zhoře, který tohle úplně nesnáší, a vždycky, když dělá interiér, tak tam záměrně nastrká tak těžké věci, že i kdybyste to náhodou chtěli změnit, tak si to 100x rozmyslíte. A i kdybyste změnili prodávání šampónů třeba na auta, tak pravděpodobně ten jeho interiér zůstane stejný. A myslím si, že něco podobného předvedl Scarpa. Takže jsou to nádherná práce s materiály, s detaily, těžký schody z jednotlivých osamocených elementů popropojovaných pomocí bronzových tyčí, fantastický jako opravdu podlahy prostě z jednotlivých malých keramických dlaždic, krásná práce se světlem, s jednotlivýma detailama, s tím, jak se věci otvírají, jak vypadají mřížový a tak dál a tak dál. A se skočím pojď jenom na těch 360, jo. A vy se tam do dneška můžete zajít podívat, musíte zaplatit 5 € za vstup, jako v podstatě do muzea, a teda do něčeho, co původně sloužilo pouze jako obchod na prodávání psacích strojů, tak vy si to můžete dneska takhle prohlídnout a pokud to náhodou uděláte, tak věnujte pozornost, prosím, každému detailu. 2 rychlé věci ke Scarpovi. A jednu ještě se na ní podíváme za chvilku, ale 2 jsou mimo Benátky. A jeho asi nejvíce legendární stavba je mimochodem tady na obrázku a jedná se o jeho vlastní hrobku v malé obci Brion, která je podle mě nějakých hodinu cesty od Benátek, 60-70 kilometrů uprostřed kukuřičných polí, stojí prostě věc, za kterou putují architekti z celého světa. Ale ještě víc bych vám doporučil návštěvu jeho instalace ve Veroně, a jedná se o takzvaný Castel Vecchio. A je to vlastně velice podobný příběh. A jedná se o dočasnou výstavu umění, tuším z roku 1962-63, která je tam nainstalována dodnes. Takže oni ho požádali o tu výstavu, prostě o instalaci výstavy a nakonec nikdy nenašli sílu ji odstranit a stala se z ní stálá sbírka. A je proto jeden jako zcela konkrétní důvod a možná, že si ho ještě ukážeme za chvilku na další stavbě v Benátkách, ale pokud náhodou ne, tak mi to potom připomeňte a já se k tomu ještě vrátím na konci. Tak. Tak, tady jsme u další Scarpovy realizace a to je Fondazione Querini Stampalia. Já vám to jenom zase odzoomu, tak abyste se zorientovali. Takže před chvílí jsme byli tady na náměstí San Marco a tady u kostela Santa Formosa je tahle ta stavba, což je původně jako
palác, který jeho majitel roku 1869 odkázal městu Benátky pod podmínkou, že bude veřejně přístupný s jeho sbírkama, s jeho knihovnou, s jeho vystaveným uměním, a to tak skutečně je. A Carlo Scarpa byl požádán o úpravu přízemí, o vytvoření nového vstupu pomocí nového mostu a především o úpravu zahrady. A ta zahrada je podle mnohých jedna z nejkrásnějších malých městských zahrad, jako nejenom v Evropě, ale pravděpodobně na světě. Takže když se vydáte do Muzea Aquarini Stampalia, když se vydáte do místní knihovny nebo na místní obrazy, tak to udělejte, můžete to celý projít a prozkoumat. A já bych vlastně chtěl, abyste věnovali pozornost dvěma aspektům. To znamená především úpravě přízemí, který dělal Scarpa, a především té zahradě. A podíváme se, co nám nabízí tady 360. Tak, 360 nám nabízí tohle. Tady jsme v přízemí a tady vidíte kontakt s kanálem a s tím náměstím. Tady vidíte kousek toho nového mostu, který Scarpa vytvořil. Mimochodem krásně ten most nasedá na terén ze železa, kombinace ze dřeva a tak dále a tak dále. Ale to, čím se tahle ta stavba stala asi světově proslulou, je, tady vy vidíte vlastně tyhle ty brány a já doufám, že jste aspoň někdy slyšeli o něčem, čemu se říká aqua alta, neboli vysoká voda v Benátkách. To znamená většinou jednou ročně, ale někdy i výčastěji, dochází k vyššímu zvýšení opravdu hladiny jednotlivých kanálů a dovnitř začíná vtíkat voda. A naprostá většina staveb v Benátkách má takový jako vnější udveří, má takový jako dva železný jaký sloupky, do kterých můžete vsadit takovou malou desku, takovou branku, takovou protipovodňovou zábranu, třeba do nějaké výšky třeba 60 cm. To znamená, vy se postaráte relativně efektivním způsobem o to, abyste tu vodu udrželi venku. A Scarpa se rozhodl jinak. Scarpa se rozhodl, že tu vodu pustí dovnitř. A to, co on udělal, je, že vytvořil jenom takovou základní minimální komunikaci skrz jako interiér toho domu, což je všechno tohleto. A vy vlastně vidíte, že jste pomocí tady tohohle systému různých kamenných zítek oddělení od toho kontaktu s tím kanálem a ten se může naplnit poměrně dost a vy pořád suchou nohou vlastně budete procházet vlastně těma jednotlivýma částma. Já jsem to zažil jednou a je to nádherný. A ono je to jako prostě pěkný i takhle, jo, že si tady někdo dal práci s těma jednotlivýma kamenama a to není žádná náhoda, že jsou takhle odstupňovaný a vy vidíte, jak ta voda stoupá a občas prostě zakryje jeden a potom druhý a potom třetí a potom tady ty rostliny se stanou v podstatě vodníma rostlinama, že jo, vlastně jak lekníny, jako obklopený vlastně tou vodou a vy procházíte tady tím obráceným vnitřním kanálem. Potom vlastně tady jste v podobné takovýhle místnosti ochráněný, která je proražená jako skrz celý ten objekt v přízemí a je to jako opravdu jako relativně velká místnost na to, co se v těch palácích běžně nachází a vy na jím konci vidíte tu zahradu, do které vlastně můžete vstoupit. A ta zahrada, sepnu na svoje fotografie, a podobným způsobem zase pracuje s vodou, takže tohle je takový třeba detail v té zahradě. A mimochodem tohle je schodiště od Maria Botti, což je taky jeden z důležitých architektů, který pracoval na transformaci Aquarini Stampalia až po Scarpově smrti v 90. letech. A v té zahradě je jako nesmírně chytrým způsobem manipulováno s vodou, tak, aby vlastně postupně jako tekla, vytvářela zvuk a kapala a zurčela. A ta zahrada je vlastně jako relativně prázdná, obsahuje pouze několik uměleckých děl, jednu třešeň a několik vlastně vodních rostlin, opravdu jako leknínů vlastně tady v těch vodních kanálech. A je to teda prostě nádherná práce mezi materiály, vodou, zvukem, do jisté míry, ale tichem, izolací
A opravdu spousta lidí jako vběhne dovnitř, koupí si něco v obchodě, vyběhne výtahem nahoru, podívá se na obrazy, odejde pryč a jako málo kdo si dá prostě ten čas, aby opravdu velice pomalu si prozkoumal vlastně to přízemí, ve kterém se častokrát nacházejí dočasné výstavy a potom vstoupil do té zahrady a v té zahradě si sednul a prostě několik třeba desítek minut nebo hodin se díval kolem sebe, občas zavřel oči a poslouchal, co se kolem něho děje. A není prostě moc lepších míst. Jo. Takže když budete mít možnost, a udělejte. Ještě se podíváme na to zobrazení zhora. Jenom tam dojedeme. Takže tohle je ten mostek nový. Jako hlavní vstup. Tohle je ta zahrada. Tady vidíte to propojení vlastně do toho objektu. Tady je několik takových vodních opravdu objektů. To náměstí je skvělý. Celý. Jako tím, jak je do něho umístěný kostel, jak se kolem něho můžete pohybovat. Tady tyhle ty jednotlivé propojky, mosty, vlastně je to jako jeden z nejkrásnějších prostorů určitě v Benátkách. Uvnitř je skvělá knihovna, otevřená do půlnoci. A to, co jsem si myslel, že vám ukážu, ale neukázal jsem, a ten systém, který v podstatě Scarpa vymyslel na instalaci jednotlivých uměleckých děl, tak se dá asi zvulgarizovat takovým způsobem, že každý to umělecký dílo, jenom myslím, jestli vám to spíš neukázal, ale ne, každý to, můžete si to pak prostudovat, každý to umělecký dílo má nějakou podporu, která ho drží, která ho ukazuje, která, buď je to stojan, nebo je to sokl, nebo je to konzola ze zdi, nebo je to tlustý provaz, na kterým je zavěšený, ale vždycky je to něco, co je viditelného. A nikdy to není jako hřebík zatlučený do zdi, na kterým je ten obraz pověšený, který vy nevidíte. To znamená, a častokrát to bývá, že čím menší, možná je to podobné, jako jsme se bavili u toho Chinotsukiho, čím menší je to umělecké dílo, tím větší je ten aparát, který ho drží pohromadě. Takže vy vidíte třeba malý obraz, který má rozměry 40x30 cm, ale je zavěšený na 8-metrovém provazu ze stropu a prostě skrz to vy poznáte, že ta věc má nějaký význam, nějakou důležitost. A je to prostě celá abeceda vlastně takového jako podpory, supportu pro ty konkrétní vystavené umělecké díla. A v tom Castel Vecchio ve Veroně to uvidíte jako v plný parádě. A jako vlastně myslím, že to je opravdu nádherný. Že jako kdyby vás někoho zajímalo, jak se dá udělat nezapomenutelným způsobem umělecká instalace, tak vydejte se právě tam. Osmá stavba je Fondazione Tedeschi, což bych vám nejspíš představil jako takový jako benátský kvádr, jo. A to by asi nebylo úplně fér, jo. Ale v zásadě se jedná o takový poměrně velký objekt, tady se na něho můžeme podívat. Je to takovýhle kvádr, nebo dá se říct takováhle kostka, jo, čtverec v půdoryse. Zase možná se ještě podívejme spíš sem, že jo, tady to uvidíme lépe. Takže tamhle vidíte Rialto, tím pádem se nemůžete splést, to je kousíček u Rialta a bavíme se o tomhletom objektu. Jo? A to je objekt, který opravdu naprostá většina z vás viděla na nějakých pohlednicích mostu Rialto, na pozadí Rialta, ale nemyslím si, že by mu člověk věnoval nějakou extra velkou pozornost. Ale je to objekt s poměrně dlouhou a bohatou historií. A v podstatě se dá říct, že se jednalo o takový jako centrální bod pro německý obchodníky. Od toho ten název. A v podstatě to byla kombinace kanceláře, skladu a hostince. Takže takového místa, kam jste mohli přijet, přenocovat, uskladnit svoje věci a potom je prostě prodávat ve městě a z Benátek nebylo možné odvážet peníze, takže pouze zboží, takže jste se potom vrátili zpátky, vyměnili jste to za něco jiného a to jste zase odvezli. A takhle to bylo dlouhý roky a potom to xkrát změnilo funkci. Relativně nedávno se jednalo o benátskou poštu
A dneska se jedná o luxusní obchodní dům, v podstatě nabízející různý známý designové značky. A při té návštěvě možná, že vás zaujme, že většina z nich bude italských. A není to taky žádná velká náhoda. Ale je to objekt, který před 4 nebo 5 lety, jehož rekonstrukci dokončila jedna z nejslavnějších světových kanceláří OMA Rema Kohlhaase. A vy, co jste tady byli na New Yorku, tak znáte jeho obchod Prada, o kterém jsme mluvili. A to, co se uvnitř stalo, je, že má to přestřešený atrium, ale to se nestalo v nedávných letech, to už opravdu bylo dřív, protože na střeše byl takový samostatný pavilon. Tady jsme ve střešním prostoru mezi úplnou střechou a tady tímhletím stropem, takže tihle lidé, co stojí tady, tak stojí v tuhle chvíli nad námi. A jako jste opravdu v luxusním obchodním domě, který takhle můžete procházet, protože v jeho přízemí je propojený na několika místech s venkovním prostorem. Je provrtaný celou sérií vlastně nových zásahů, včetně krásných červených eskalátorů, nových výtahů, které fungují jako takový, dá se říct, rentgen nebo skener. Vy když jedete tím výtahem, tak ten výtah je prosklený a vy si můžete prohlížet jako řez z dma toho objektu a jako jak vlastně vypadá zevnitř, když není takhle prostě krásně vyšlechtěný, ale jaká je jeho stavební podstata. Když budete dovnitř a budete si prohlížet jednotlivý detaily a povrchy vlastně jak práce s kamenem, s teracem, se skrytým zábradlím, s novejma průhledama, s novejma přístupama světla a tak dále, tak je to jako zážitek sám o sobě, vůbec si nemusíte prohlížet vystavený zboží. A asi nejdůležitější a nejzásadnější věc pro každého návštěvníka je to, co jsme mohli vidět my hnedka na začátku. A to je tenhle ten záběr. A to je to, že je tady poměrně velká střešní terasa, která je zdarma přístupná komukoliv. A jediné, co vy musíte udělat, je, že se musíte přes internet zaregistrovat na nějaký konkrétní čas. A možná, že jako třeba teď vám ani neříkám aktuální informaci, protože z začátku jednu chvíli to bylo přístupné bez čehokoliv, potom se ukázalo, že ten zájem je tak obrovský, že jediná šance byla opravdu vyzvednout si vstupenku prostě na konkrétních 15 minut. Ale bylo to častokrát poměrně jednoduchý, opravdu třeba sednete, já nevím, za pár hodin jako, nebo druhý den, jo, nebo prostě cokoliv, když víte, že pojedete, tak to poměrně snadno uděláte. A ocitnete se na místě, který má prostě šířku, já nevím, 50-60 metrů a jste zrovna v místě zatáčky kanálu Grande, což je teda jako vlastně nádherný pohled. A můžete sledovat ten pohyb na tom kanálu, můžete se tam ocitnout v různý denní období. Můžete tam zažít situace, že vidíte Alpy, můžete vidět vlastně jako stmívání, západ slunce. A já jsem tady při opakovaných návštěvách vlastně pozoroval jednu věc, která mě do dneška nepřestává fascinovat. A to je vlastně jako dva přístupy, který bych nazval zcela opačný tomu, jak děláme věci my u nás. A jediný vysoký stavby, který vidíte, jsou sakrální stavby, případně zvonice kostelů. Buď jsou to přímo kostelní věže, anebo jsou to prostě takhle jako jednotlivé zvonice. A žádná jiná stavba není vysoká. Jo? Znamená jako jednoznačná dohoda o tom, že do toho panoramatu se ničím výrazným, vysokým, současným, bytovým, administrativním v žádném případě nevstupuje, ať se díváte prostě na jakoukoliv vzdálenost. Tady možná vykukuje divadlo. Jo? Jako na. Ale jinak je to tohleto. Jo? Nicméně, když přiblížíte pozornost a podíváte se zblízka, tak zjistíte, že snad jako na každý střešní terase se nachází, nebo na každý střeše se nachází takováhle střešní pobytová terasa, častokrát v místě základů bývalých věží, různých jako obranných věží, sípek, tak jsou to jako vlastně takovýhle pozůstatky a dodatečné konstrukce, ale jich jako poměrně velké množství. A to jsou místa, které jsou samozřejmě do dneška jako nesmírně populární a vy tam prostě sedíte a něco pijete a koukáte se kolem a tak dále. Těch míst je opravdu desítky, ne-li stovky. Takže já bych to popsal tak, že absolutně chráníte to,
co je vidět z velké dálky, to, co je zásadní, to, co je důležitý, a naprosto nechráníte to, co se týká jako ty lidské užitnosti, prostě používání bytí na střeše a života, tak my to děláme přesně v obráceně. Jako tohle neuděláte nikde v Praze, ale tady můžete postavit, co chcete. Tak jenom prostě, jo, je to prostě jiný přístup. A myslím si, že je dobrý jako si občas jako na to vzpomenout, jo, a vlastně si to uvědomit. Takže když Standa Fiala dělal střešní terasu na paláci Drn, tak tam jsou takové jako kopečky, ono to vypadá jako hlíny, ale ona to není hlína. A jsou to takové malé červené hrudky. A říkal, dostal jsem podmínku, že tam musí být pálená střešní taška. Tak tam je. je tam, no, je tam rozdrcená. A kdysi jsme to probírali s klukama z ateliéru Edit, který říkali, vidíš, prostě není možný v Praze dělat pobytové terasy. A já jsem jim říkal, jako, je to možný, ale není to jednoduchý. Tak takhle. Takže až budete mít možnost, tak se sem určitě podívejte. Jinak, když pak zaměříte tu pozornost jako na kvalitu detailu tohodle toho, tak možná prostě třeba vám to přirovnání moje s tím kvádriem nebude připadat tak vzdálený. Ale tak. No. Samostatný ostrov. Bod číslo 9. Tak se na něho podíváme. Máme ho tady. Jenom aby jsme se zorientovali, tak já to otočím k severu. Jo. San Marco vidíte. A to je San Michele, sbytovní ostrov. Od roku 1837 jediný benátský sbytov. A vlastně fascinující město mrtvých. A lodí jste tam za 2 minuty. A když pojedete na Burano, tak pojedete hodinu a něco. Jo. A když pojedete na Murano, tak jako o něco díl, ale ne zas tak moc. Ale na San Michele je to kousíček. A myslím, že tam málo kdo jede. A když tam jede, tak se jede podívat na hrobku Igora Stravinského, případně Ezry Pounda. Ale já vám doporučuji, abyste se zašli podívat na tenhle ten roh, který ani tady nevypadá moc zajímavě, protože není úplně aktualizovaný a pár jeho částí tady ukázáno je a některý moc ne. A to je nový přírůstek zbytova, včetně krematoria, kostnice, urnového háje, který vznikl na základě mezinárodní architektonické soutěže, který se zúčastnilo 145 týmů. To vám podle mě jenom ukazuje prestiž Benátek a že někdo má zájem navrhovat hřbitov pro Benátky. A vítězem se stal jeden jako pro mě jako z nejzásadnějších světových architektů, a to je David Chipperfield. A když se vydáte do Berlína, tak navštivte rekonstrukci Neues Musea od Davida Chipperfielda. A jako cena, stavba, která získala Mies van der Rohe Award, což je nejdůležitější evropská cena za architekturu, tuším v roce 2013. A David Chipperfield tady od roku 98, respektive od roku 2004, kdy došlo k realizaci první části, realizuje úpravu této části Zbytova. V roce 2017 dokončil další a pokud na to budou peníze, tak by se měl přidělat i další ostrov umělej, vlastně, protože i San Michele vzniklo původně spojením dvou ostrovů do jednoho. A takže kapacita je nutnou neustále rozšiřovat. Dneska je to tak, že když vás tady pohřbí, tak po 12 letech jste nucený se z toho hrobu vystěhovat zase jinam. Takže, protože už by ta věc nedostačovala. Takže začátek dobrý, ale ne na moc dlouho. A pokud jako opravdu nezaplatíte, opravdu hodně. Jo. A my jenom nakoukneme. A mně vlastně ten pohled vždycky připadal jako fantastický na zdma orámovaný ostrov, skrz který rostou cypřiše. A vy se můžete pohybovat za tou zdí. A takhle to tam vypadá běžně, ale tady vidíme už ty minimalistické Chipperfieldovy vstupy,
zděný, kamenný, prostě minimální vyskládaný věci z plných zdí, kde ale vevnitř už se nachází stín a kolonády a dneska je i jako několik fontán a uměleckých intervencí. A vlastně nevím, jestli to při zoomu hodně blízko, co bychom z toho mohli trošku víc vidět. A už to trošku vidíte vlastně se vzrostlýma stromama a s jednotlivýma urnama. Vlastně tak jako najednou se ocitnete v jiném světě a jako v tichým, klidným prostoru prostě mimo jako město a přitom jenom pár metrů vedle. A myslím, že Vybitovy jsou vždycky prostě fascinující záležitost. A tady legendární Koleonyho socha, o který si můžete přečíst i v knize třetí ženy Adolfa Loose, Claire Beck, kdy on jí žene z náměstí jenom proto, že chce ještě jednou vidět Koleonyho. A až se tam ocitnou, tak on říká, že vlastně nechtěl vidět tu sochu, ale jeden vlis tady na tom kostele. A já mám pro vás jedno doporučení, můžete vstoupit těmadle dveřma a ocitnete se v historické nemocnici, která navazuje na novou nemocnici, ale ocitnete se jako v dlouhým, prostě chodbovým, nádherným prostoru s touhletou ale důležitou funkcí, která je zachovaná do dneška. Takže nejste v žádném muzeu, ale prostě normálně se díváte na nemocnici. Jedna odbočka sem a já jsem tak naťukl na začátku a zase se zeptám, jenom mávněte na mě rukou, kdo jste nikdy nebyli na žádným benátském bienále, ať už uměleckém nebo architektonickém. Tak to je vás dost. Takže jako jenom něco málo k tomu. Jo? A existuje něco, čemu se říká benátské bienále. Jeden můj spolužák, kterýho nebudu jmenovat, který do dneška trpí tím, že když nám o tom poprvé vyprávěli ve škole, tak se zeptali, jak často se koná. A bohužel, jako vlastně to už vám fakt nikdo neodpáse do konce života. Že ahoj Lukáši. Ale benátské bienále se tedy koná jednou za dva roky. A i když ne úplně doslova, protože se střídá architektura s uměním, takže umění jednou za dva roky a architektura taky jednou za dva roky. A ještě jsou k tomu napojený celý další věci, které se týkají tance a hudby a dokonce i benátský filmový festival je oficiálně součástí benátského bienále. A první ročník se odehrál v roce 1895 a koná se do dneška, teď kvůli pandemii byl pozastaven a zase bude znovu. Ale vás by mělo zajímat, že se odehrává v zásadě na dvou místech a potom na desítkách dalších, ale ty dvě stojí za pozornost sami o sobě. To první je tohleto místo a jedná se o takzvaný Giardini di Castello, neboli o benátský zahrady. A v těch zahradách se původně vybudoval jeden centrální pavilon, který do dneška slouží jako důležitá část bienále. A potom si tam jednotlivý země postavili svoje vlastní pavilony, tak, aby mohli prezentovat svoje umělecká díla. Tohle je například skandinávský pavilon od Sverreho Féna, jedna z nejnádhernějších staveb vůbec, železobetonová stavba, skrz kterou prorůstají stromy. Tady je francouzský, tady je náš, který je momentálně zavřený a zoufale potřebuje rekonstrukci, protože na něj spadnul strom, pokud se nepletu. Mimochodem jedná se o práci skvělého architekta Otakara Novotného, například o autora Mánesu. A když do Mánesu vstoupíte, tak zjistíte, že vevnitř se nachází galerijní prostor se světlíkem, který je přesně stejně velký jako náš pavilon, který se nachází v Benátkách. A oficiálně se jedná teda o jeden z posledních československých majetků, takže my se tam střídáme se Slovenskem zase taky jednou za dva roky a pokaždé to organizuje Národní galerie. Takže vy, když se vydáte na to bienále, tak tohle je jedna z vašich zastávek, že tady takhle vstoupíte a procházíte tímhletím parkovým územím a vstupujete do jednotlivých pavilonů a prohlížíte si jednotlivý prostě výstavní artefakty a je to krásný zážitek a častokrát je to nejlepší na podzim, kdy už tam není obrovské množství lidí a opravdu jste mezi stromama, mezi krásnýma alejema a mimochodem většinu těch staveb dělali skvělí architekti. Venezuelský pavilon dělal právě Carlos Scarpa, který tady má nádhernou malou zahradu taky s takovým stíněním, vlastně porostlou zelení ze všech stran.
Ale možná, že mnohem důležitější část Benátského bienále, aspoň co se týče z prostorového hlediska, se odehrává v tomhletom místě. A to vidíte, že je docela velký objekt. A je to objekt takzvaného arzenálu. To znamená jako dost důležitého místa pro Benátky, pro Benátskou republiku. A vlastně místo výroby lodí, galér a jejich vyzbrojování. A taky se jedná v podstatě o místo takzvaného jako prvního automatického pásu. Dávno předtím, než Henry Ford začal masově produkovat svoje vozy. Takže oni tady na kanál prostě spustili trup lodi, která byla nedokončená a postupně ji táhli po tom kanálu a během toho ji doplňovali do, jako o různé věci, zbraně. Tenhle ten prostor se například jmenuje Cordérie a je tak dlouhý, protože se v něm pletly lana, který mají na délku, že třeba 150 metrů vlastně, takže jako na to byl ideální prostor. A vy, když do toho prostoru dneska vstoupíte, tak tady vejdete dovnitř a tohle to všechno takhle jdete, tady se to zalomí, je jeden kontinuální výstavní prostor, tady se poprvé ocitnete venku u nádherného historického jefábu, tady můžete nakouknout na doky Jacopa Sansovina, což je taky úplně jako fantastický prostor, kde právě ty lodě jako pod tím se vyráběly. Vzadu můžete přijít až k zahradám, kde tady najdete jednotlivé věci z předchozích benátských bienále, které vlastně vydržely déle. Tohle to je zahradní úprava od dvojce Gustafsson Porter, který byste mohli znát jako autory nádherného památníku princezny Diany v Hyde Parku. A tady vlastně uvidíte jenom pár takových červených zdí, ale jedná se o práci nejdůležitějšího portugalského architekta Alvara Sízy a vlastně ty obklopují jednotlivý stromy, které skrz to prorůstají a taky už to tam vydrželo několik jako let. A tohle to je častokrát čínský pavilon, taky s jednotlivýma venkovníma instalacemi, další možnost krásného sezení. A jako i kdyby vás nezajímalo umění, nezajímala architektura, tak jako projít tím prostorem toho arzenálu a vstupovat dovnitř ven a dívat se tady na tenhle ten bazén, ve kterém se ty lodě dávaly dohromady, kde to mělo jednu vodní bránu, a jednu lví bránu tady na začátku. A byla to věc, která dlouho historicky na mapách byla jako vyznačená jako černý místo, protože to bylo zásadní, že jo, pro obrany schopnost Benátek, takže vy jste nevěděli, jak je to vevnitř uspořádaný. A vlastně až v posledních několika desítkách let Benátský bienále vám umožňuje do tohohle prostoru vstoupit, takže to určitě udělejte. Tohle to je bývalá tělocvična, která taky častokrát bývá součástí Benátského bienále. Tak, kdybyste chtěli krásný výhledy na město ještě s výjimkou vlastně tady Fondace Tendesky, o kterém jsme mluvili, tak já vám doporučím zvonici kostela San Giorgio Maggiore. Je to docela praktický, protože nahoru vede výtah. Vy normálně vstoupíte do kostela od palády a projdete nakonec, zaplatíte 4-5 euro a ocitnete se mezi zvony nahoře a máte jeden z nejkrásnějších výhledů na celou lagunu a na celý Benátky, protože jste na ostrově, že jo, na malém ostrově a vidíte vlastně vjezd do kanálu Grande a jako to je tohle nádherný zážitek. Jo. A myslím, že vás tam nebude moc, jo, protože jako většina lidí se cpe sem, protože má pocit, jako, že když je to uprostřed, tak to bude nejlepší. No, myslím, že není. Jo. Tak, a ještě jsem vám slíbil dvě věci. Jedna je, nádherná malá vyhlídka je tady. Dlouhý roky byla uzavřená. Já jsem tam dvakrát přelízal plot, abych se tam na to mohl podívat. A až jsem před 3 lety zjistil, že už nemusím, že dobrý, že už je to otevřený pro veřejnost. A to je tohleto krásné malé schodiště z Contarini di Bovolo, kdy vy můžete po kruhovém schodišti vystoupat nahoru a ocitnete se v takovémhle malinkém pavilonku vlastně nad střechami okolních objektů a uvidíte Benátky jako z jiné perspektivy. Vstupuje se tam takovou mimořádně úzkou uličkou a před ní je takovýhle malý náměstí a na tom náměstí stojí banka. To je tahle ta banka. A do ní prosím vstupte a podívejte se na její strop. Její strop je z železobetonu. Celá je vynesená na 4 sloupech. A pracoval na tom Pierluigi Nervi. A je to prostě naprosto fascinující železobetonová konstrukce.
prostě organického tvaru vysokých vazníků, kterou jsem právě objevil v té knížce, o které jsem se vám zmiňoval na začátku. Takže když si tam vyhledáte kapitolu strop a najdete tam opravdu jako nejodvážnější strop, co jste viděli, tak ten se nachází v prvním patře tohoto objektu a vy do té banky normálně můžete vstoupit a můžete si ho prohlídnout, vlastně jenom stačí zvednout oči. A my jsme chtěli končit tady prohlídku Benátek, dá se říct, mimo Benátky, takže to je takový, to se, když nejste autem nebo nemáte chvíli času, tak to pravděpodobně neuděláte, ale byla by to chyba. San Michele jsme prošli, jo, tak tady jenom ještě využijeme tyhle ty dvě zobrazení. Jo, tady na ty Chipperfieldovy nové věci. Ale ze země je to takovýhle zážitek z ostrova mezi jednotlivýma aléma. A to je tahle ta věc. Villa Foscari Malcontenta. Já jsem si až tady pořádně prohlédl její kontext. Takže se bavíme o takovýhle vile. Už má za sebou skoro 500 let, 460. A jedná se o vilu důležité benátské rodiny. A její členka mimochodem je autorka té knihy, kterou jsem vám zmiňoval na začátku. A v podstatě se dá říct, že to byla taková chata pro tuhletu rodinu, která nasedla na loď v Benátkách a lodí po tomhletom kanále doplula večer do své chaty, kde prostě svítily lampiony a oni si na zahradě udělali slavnost. A k tomu patří tady tenhle ten pozemek s různýma hospodářskýma stavbama. A je to jedna z nejdůležitějších vil Andrej Palladia. Takže vy můžete v Benátkách navštívit některé jeho kostely, nebo můžete navštívit desítky jeho vil v okolí Vicenzy, ale jedna z nich je takhle blízko od Benátek, a to je tahleta, Villa Foscari Malcontenta. Zjistíte, že je veřejně přístupná, pouze ovšem v omezený čas, tuším jako jeden den v týdnu nebo něco takového. Je možný samozřejmě tam vstoupit i v jiný dny v týdnu, jak jsme si ověřili. Častokrát to vyžaduje pouze zvonění a trpělivost. A je to dům, který na rozdíl od něho, od jeho jiných staveb, je vyzdvižený nad terén asi 3,5 metru, protože nebylo možné kopat do země tady v souvislosti právě s blízkostí vody a kanálu a tak dál. Takže veškerý ty hospodářský zázemí jsou na přízemí a vy naopak musíte vystoupat po schodech nahoru, abyste se dostali do toho klíčového, nejdůležitějšího společenského patra. A já si do dneška vzpomínám na ten zážitek jako vlastně vstupu do interiéru. Vevnitř se nesmí fotit. Já jsem možná jedinkrát v životě jsem měl pocit, že jsem vstoupil do skoro 500 let starého objektu a říkal jsem si, jo, tak tady bych bydlet mohl. Jako najednou to na vás působilo vlastně jako neskutečně současným dojmem. Taková jako kombinace určitýho jako minimalismu, ale příjemnosti. A není to přehnaně velký, jo? Jako ty fotografie častokrát můžou klamat. Právě to není takový ten pocit, jako že jste na zámku a trpíte nějakou agorafobii a jdete se schovat do rohu, protože prostě máte pocit, že někdo vyběhne z druhé strany, nebo mám rád definici, jako že když jste sami ve tmě, tak většinou nemáte strach to, že jste sami, ale že tam je někdo jiný. A vlastně jako najednou zjistíte, že opravdu jako by se v tom bydlet jako dalo. Jo? A ten dům měl poměrně pohnutou historii, opravdu, ale dneska je v majetku původní rodiny, která ho takhle zase veřejně zpřístupnila, jako investovala spoustu peněz do jeho rekonstrukcí. Častokrát se tady konají různé instalace, které jsou někdy součástí benátského bienále, ale jenom když budete mít trochu času, tak si prostě takhle při výjezdu z Benátek zastavte u tohohle objektu a zajděte dovnitř. A zkuste podobně, jako jsme se bavili u toho objektu číslo 3, kdy jsme si říkali, jak pomocí relativně omezený abecedy věcí je možný vytvořit stavbu, která
podle mě takzvaně vlastně jako nestárne. Jo. 460 let a furt dobrý. Jo. A jako celá řada vynikajících japonských architektů, včetně Tadao Anda, tak tím byli vždycky naprosto fascinovaný. Říkali, my jsme prostě z prostředí, kde ten ekonomický tlak je neúprosnej. Po 20 letech už to nemá tu hodnotu, tak se to zbourá, postaví se to znova a za dalších 20 let něco dalšího. Takže vy jako turisti tam jdete hledat nějaký důležitý stavby a oni už neexistují. A teď si představte, že z tohohle prostředí přijdete sem a tady vám někdo řekne, no tak tady půl tisíciletí stojí takový rodinný dům, jako ve kterém se prostě do dneška dá bydlet. Jo. Tak myslím, že to za pozornost stojí. Tak to je v zásadě všechno. Já ještě jenom tak jako trochu nakouknu. Judeka opravdu jako především, jako tady takový jako luxusní jeden hotel s bazénem na střeše, kdybyste chtěli prostě si dát drink a zaplavat. Kdybyste si chtěli zaplavat ve větším bazénu, tak můžete tady. Myslím, že jsou to jediný dva bazény v Benátkách. A vlastně obojí dvojí docela příjemný. Ale jako daleko lepší je procházet se mimořádně úzkýma uličkama, to bude, který jsou tak jako dlouhý, jdete, kolikrát jdete mezi dvěma plotama, jo? Jdete jako tady mezi dvěma plotama 200 metrů, máte pocit, už to musí skončit, ještě to neskončilo. A pak zahnete se, můžete vstoupit do kláštera dovnitř, projít si ho kolonádu, nic tam není, nikdo na vás nemluví, jako tohle můžete dělat celý den a jako užijete si spoustu zábavy a uvidíte Benátky úplně jinýma očima. Jestli můžete zažít něco podobného tady na pevnině, tak podle mě jedině v Kanaréju. A to až jako teda v části, kde Corbusier kdysi plánoval nemocnici a Peter Eisenman takový věžáky, nic z toho se nezrealizovalo, tak to je taková jako nejobyčejnější část, kam lidi moc jako nezavítají. Jinak jasně, že kdybyste náhodou chtěli vyrazit do Benátek teď, tak když se podíváte na možnosti ubytování, tak zjistíte, že jich je tam velké množství za velmi příznivé ceny, což je něco, co dlouhé roky opravdu nebylo a možná zase nebude, i když kdo ví. Ale takže teď ta možnost jako vlastně je, dá se říct, relativně snadná. Já nemám rád vždycky tvrzení, že vlastně Benátky byly vždycky předspaný turistama. Na jednu stranu je to pravda, protože jich tam ročně mířilo kolem 13 milionů a tuším, že lokálních obyvatel je asi 25 tisíc. Takže je to něco, jako kdybychom to porovnali s Prahou 1, jo, Benátky versus Praha 1, akorát, že Benátky už nemají Prahu 2 až 57, místo toho mají lagunu. Jo. Takže si jako představte, jako co to je za problém pro to město. Když tam budete chtít posedět díl a skončit někde venku a dát si něco k pití, tak nepochybně skončíte na Campo Santa Margareta, kde se vlastně všichni stáhnou dohromady, protože to je jako jediný místo, kde to potom trvá dlouho do noci. Já miluju tohleto malý náměstí před kostelem Santa Barnaba a miluju ho od okamžiku, kdy z kanálu tady vylezl Harrison Ford ve filmu Indiana Jones a poslední křížová výprava, kdy objevuje křižácký hrob v podzemí takzvané knihovny. Já samozřejmě se o žádnou knihovnu nejedná, ale ten jako nonchalantní způsob, kdy on jako se začlení do toho davu těch lidí, kteří tam venku sedí a jí, tak jako ze mě učinil milovníka tohohle místa a chvíli mi trvalo, než jsem si ho v Benátkách našel. Všimněte si, to je, já jsem o tom několikrát mluvil, ale když si tu práci potom dáte, tak si najděte něco, co se jmenuje Noliho mapa, dvě L, Nolil, nějaké I, Noli map. A není to mapa Benátek, ale je to mapa Říma. A ukazuju vám to tady proto, protože to je černobílá mapa a ona ukazuje soukromí a veřejný prostory. A veřejný prostory má vždycky bílou barvou a soukromí prostory má vždycky černou barvou a je jim jedno, jestli jsou v interiéru nebo v exteriéru. A to, co vy zjistíte, že každá důležitá veřejná stavba, tím pádem je v té mapě bílá, má před sebou venkovní veřejný prostor. Že to je vždycky dvojice. Že jako nenajdete v podstatě takovouhle věc, která by před sebou neměla tohle. Možná vám to připadá jako banální, ale potom to začnete prohlížet a zjistíte, jako, že to je ta nejzákladnější struktura toho města, kde opravdu, jako, kromě toho, že to sbírá vodu,
tak vždycky je u toho prostě důležitá veřejná stavba a vy, abyste potrhli význam té veřejné stavby, tak to můžete udělat jedině tím nejcennějším, co existuje, a to je prázdný prostor. Ničím jiným se to v podstatě udělat nedá. Tak, to je všechno asi, ne? Když jste měli nějaké otázky, tak zakřičte teď, ale to vy neuděláte, takže tím pádem je to všechno. Díky.